Včera večer po 12. je zápas, zápas za 2 kola. Ve 12. ten zápas, kterou vám neobjeví na Facebooku, ale doufám, že se na Facebooku objeví to, že helma, je strašidelná. V podstatě je to zlobr. Nejenom helma, ale i řidič je strašidelný. Ano, Jirka mi tady právě napočítá. Hodin 57 minut. Máme v kategorii čtyřek ještě několik posádek a myslím si, že právě tak, já to říkám, ale to klišé, ale dochází na lámání chleba. Tady jsme viděli velkou rivalitu mezi Jarou Krausem a teprve největší peklo je Zlobr. Tak vidíme, jestli peklo se stoloví, ano, Bornes! Tak ano, 420, Tatra 815, 6x6, BVM, velké pneumatiky, armádní stroj. Tak, nechte lajky, plán, nechte divný trialová jima už měla a Zlobrová vlajka maje. Takže teďka přidání opravdu toho vlastně. Teďka nevím, jestli mám mlčet a abyste udělali možnost z toho vozidla, nebo jestli do toho mám kecat. Budu kecat tehdy, když budu chtít a budu mlčet tehdy, když budu chtít. Můj kolega moderátor říká, ať chcete nebo ne, celý den mě budete muset poslouchat. On to skoro platí, ale už je fakt 17 hodin. Jo, je velká dvojka, nebo malá trojka, nevím, co to je. Chcete tam zamořit, kamere, zakousit. Jo, techniku. Domácí posádka, vůbec. To největší blok, které máme na mě.
znovu říkám tak. A jednotlivě, když se budeme ten pozadu.